Dobrý den, přátelé. Je úterý 7. února a neuběhlo ani celých 24 hodin a studio Kalich je zpět s hodinkou zvanou, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nebudeme zdržovat dlouhým úvodem a půjdeme rovnou na věc. Hned na začátku tu mám jednu ballongate. Američani totiž sestřelili čínský balon tak se podívejme, co k tomu napsal americký portál Moon of Alabama. Blinkenova zrušená cesta přispívá k nenávisti vůči Číně. V roce 1964 napsal Richard Hofstadter o paranoidním stylu v americké politice. Hofstadter v knize Paranoidní styl napsal Události od roku 1939 poskytli současnému pravicovému paranoikovi rozsáhlé divadlo pro jeho představivost, plné bohatých a množících se detailů, plných realistických náznaků a nespochybnitelných důkazů o oprávněnosti jeho podezření. Divadlem děje je nyní celý svět a on může čerpat nejen z událostí druhé světové války, ale také z událostí války korejské a studené. Každý historik války ví, že je to z velké části komedie omylů a muzeum nekompetentnosti. Ale pokud lze každý omyl a každý akt nekompetentnosti nahradit aktem zrady, otevírá se paranoidní představivosti mnoho fascinujících interpretačních bodů. Nakonec skutečnou záhadou pro toho, kdo čte základní díla paranoidní vědy, není to, jak se Spojené státy dostaly do svého současného nebezpečného postavení, ale jak se jim vůbec podařilo přežít? Paranoidní styl se nepoužívá pouze na pravicové straně politiky. Adam Schiff ho ve svém počínání během Russia Gate uplatnil hojně. Paranoidní styl se uplatňuje jak ve vnitřní politice USA, tak v zahraniční politice proti tomu či onomu oblíbenému nepříteli té doby. Díky tomu je níže uvedený příběh, který je jinak jen k smíchu, poněkud nebezpečný. Rozruch kolem čínského špionážního balónu vede k diplomatické krizi. Pentagon označil objekt, který přeletěl z Montány do Kansasu, za balón pro sběr zpravodajských informací. Peking uvedl, že sloužil hlavně k výzkumu počasí a že se odchýlil od kurzu. Vzhledem k tomu, že přibližně 80 plus procent všech zpravodajských informací Pentagonu pochází z otevřených zdrojů, může prohlášení o schromažďování zpravodajských informací zahrnovat i systém pro výzkum počasí. Výzkum počasí a jeho předpovídání jsou důležité pro všechny druhy vojenských operací – jsou však důležité i pro mnoho civilních operací, od zemědělství, předpovědi dostupnosti potravin až po plánování odvodnění měst. Co se stalo? Minister zahraničí Anthony Blinken v pátek zrušil víkendovou cestu do Pekingu. Poté, co byl nad skalistými horami ve státě Montana spatřen čínský špionážní balón, což rozpoutalo šílenství v médiích a politické komentáře kvůli stroji, který podle Pentagonu nepředstavoval pro Spojené státy žádnou hrozbu. Pan Brinken označil čínské sledování za nezodpovědný čin a jasné porušení svrchovanosti USA a mezinárodního práva. Rozhodnutí Číny podniknou tuto akci v předvečer mé plánované návštěvy, poškozuje věcné diskuze, které jsme byli připraveni vést, řekl na tiskové konferenci v pátek odpoledne. Blinken se samozřejmě mílí. Plánování unášení balónů je obtížné, ne-li nemožné. Pravděpodobně zatím nebyl žádný čínský záměr. New York Times také píše, že to není poprvé, co takový balon prolétá nad Spojenými státy. S tím rozdílem, že nyní se k tomu přidává paranoidní panika. Balon podobný tomu, který byl spatřen nad USA, byl pozorován nad Japonskem a Indií v letech 2020, 2021 a 2022. Oba letěli směrem z Číny, který se liší od současného balonu unášeného z Číny do Spojených států. Je to proto, že směr větru rozhoduje o tom, kam balón poletí. Tyto balóny mají pod sebou zavěšená ramena podobná kříži, přičemž dvě vodorovná ramena nesou solární panely. Na koncích horizontální a vertikální konstrukce jsou tři gondoly. Gondoly mohou nést přístroje, motory nebo obojí. Podle odhadů se průměr balonu rovná délce tří školních autobusů. To znamená, že odpor vzduchu a citlivost balonu na vítr jsou obrovské. Větry ve vyšších vrstvách atmosféry, jako je atlantické tejskové proudění, jsou silné. Například let z Londýna do New Yorku trvá něco málo přes 8 hodin, zatímco zpáteční cesta trvá často méně než 7 hodin. Několik elektrických motorů závislých na solární energii pravděpodobně nebude sloužit k pohonu vrtulí, které by umožnili tento balon řídit. Společnost Google však kdysi použila systém strojového učení, který zjistil, jak balon řídit jako plachetnici, což mu umožnilo sledovat plánovaný kurz rychleji, než se dříve předpokládalo. Neumožnil však, aby byl balon říditelný. Balon společnosti Google se řídil tak, že měnil letovou hladinu, stejně jako to dělají nízkoletící horkozdušné balóny. Čerpadlo poháněné sluneční energii přidává nebo ubírá vzduch z balónu. Tento vzduch balón stěžte nebo zlehčí, což mu umožní stoupat nebo klesat ve výšce. Místo aby balón bojoval s větrem v jedné výšce, pohybuje se nahoru dolů, dokud nenajde příznivé větrné proudění. Opakováním tohoto postupu tisíckrát za životnost balónu se může nechat unášet větrem a dostat se tak na místa po celém světě. Je pravděpodobné, že čínský balon může používat podobnou techniku, stále však bude nevyhnutelně záviset na neustále se měnícím a často nepředvídatelném převládajícím směru větru. Blinken se také mílí, pokud jde o mezinárodní právo. Prostor mezi nejvyšší hladinou, kterou mohou stíhačky létat, 18 km nebo 60 000 stop, a vesmírem, kde létají satelity, je právně poněkud neurčitý. Pro tento většinou nevyužívaný prostor neexistují žádné smlouvy, mezinárodní zákony nebo dokonce pravidla. V 50. letech 20. století létali USA nad Sovětským svazem za účelem sledování meteorologické balóny. Satelity však od té doby nahradili sledování pomocí balonů, protože mohou získat více údajů s mnohem větší přesností. Čína má satelity ke kontrole amerických letiš nebo raketových základen nepotřebuje balón. Použití balónu jako záminky pro zrušení návštěvy Číny ukazuje, že tvrzení USA o snaze snížit napětí s Čínou nejsou myšlena vážně. A tady je jedna reakce z čínské strany. Pokud stačí, aby jeden nevyspytatelný balónek přiměl amerického ministra zahraničí zrušit potenciálně klíčové setkání s Čínou s cílem vyřešit stálé neschody a vyhnout se potenciálnímu ozbrojenému konfliktu, vypovídá to velmi špatně o tom, jak vážně myslí svou práci. Někteří republikáni využili balónek a paranoidní styl k útoku na Bidenovu administrativu. Bidenova administrativa měla zůstat v klidu a označit přelet za neudálost. Bidenova reakce jen přispívá k protičínské nenávisti. Tak jako v předchozím příspěvku použiji stejný zdroj. Netuším, jak dalece následující pravdivé, ale něco podobného se Šušká. Sám americký Moon of Alabama se odvolává na turecký web. A i titulek je v turečtině. Tak pojďme na to. Tvrzení. Ukrajinské a ruské oběti podle Mossad. Pochází z tureckého webu přátelského k Iránu, který se často zabývá seriózním investigativním zpravodajstvím. Myslím, že čísla jsou rozumná a pravděpodobně správná. Údajně polní údaje ze 14. ledna 2023. Založené na izraelských zpravodajských informací jsou uvedeny takto. Ruské ztráty v poli se 418 tisíci vojáky plus 3,5 miliony záložníků a rostoucím počtem Wagnerových žoldnéřů. 23 letadel, 650 vrtulníků, 200 dronů, 889 tanků a obrněných vozidel, 427 houfnic nebo dělostřeleckých systémů, 12 systémů protizdušné obrany, 18 480 mrtvých, 44 500 zraněných, 323 zajatých. Ztráty Ukrajiny, která měla v poli 734 000 vojáků, plus 100 000 záložníků a důstojníků, vojáků a žoldnéřů NATO jsou následující. 302 letadel, 212 vrtulníků, 2750 dronů, 6320 tanků a obrněných vozidel, 7360 houfnic nebo dělostřeleckých systémů, 497 systémů protizdušné obrany, 157 tisíc mrtvých, 234 tisíc zraněných, 17 230 zajaců. 234 mrtvých vojenských instruktorů NATO z USA a Spojeného království. 2458 mrtvých vojáci NATO, Německo, Polsko, Litva. 5360 mrtvých žoldáci. Pokud jsou tato čísla pravdivá, pak je to naprosto děsivé, stejně tak jako přiživování tohoto válečného konfliktu. Teď se podíváme na jednu analýzu Institutu mezinárodních politických a ekonomických strategií Rustrat. Průzkum agentury Ipsos z Francie. Svět se obrací k Ukrajině zády. Výzvy jsme s Ukrajinou jsou ve světě stále více zastaralé. Podpora Kieva slábne i na západě. Více než dvě třetiny 68 Němců souhlasí s tvrzením, že by Německo mělo i nadále přijímat ukrajinské uprchlíky. Hodně, ale je to o 14 méně než v dubnu 2022. To je jeden z výsledků mezinárodního průzkumu, který ve 28 zemích provedl Institut pro výzkum trhu a veřejného mínění Ipsos. Zároveň se 75 německých respondentů domnívá, že by se Německo mělo vyhnout vojenské intervenci v ukrajinském konfliktu. Pouze 48 respondentů je pro poskytnutí zbraní a systémů protizdušné obrany Kijevu. Oproti 55% v dubnu 2022. Na druhou stranu, 43% Němců se domnívá, že sankce proti Rusku jsou nezbytné pro podporu Ukrajiny a vyvíjení tlaku na Moskvu, i kdyby to mělo znamenat dlouhodobé zvýšení cen energií a potravin v Evropě. 30% respondentů s nimi nesouhlasí a domnívá se, že sankce za to nestojí. Ale všimněte si, Formulace této otázky naznačovala vhodnost sankcí, pokud slouží k ukončení války. Vzhledem k tomu, že hospodářská krize v Německu bývá spojována s vojenskými akcemi na Ukrajině, může být smysl odpovědi jiný. Nejde o lásku k Zelenskému a spol, ale o touhu co nejrychleji skoncovat s věcmi, které kazí život obyčejným Němcům. 56% německých občanů se domnívá, že jejich země si nemůže dovolit finančně podpořit Ukrajinu v případě krize. V dubnu 2022 s tímto tvrzením souhlasilo pouze 47% respondentů. 43% Němců tvrdí, že se jejich problémy Ukrajiny netýkají a že by Berlín neměl do situace vůbec zasahovat. V porovnání se stejným obdobím v Dubnu došlo k nárůstu o 11 Je třeba zdůraznit, že se jedná o Německo maximálně evropská země, navíc ovládaná americkým vlivem, včetně ideologického. Průzkumy agentury Ipsos však ukazují, že čím dále od Washingtonu a Berlína, tím menší je zájem lidí o podporu Ukrajiny. Mnohem více trápí inflace, rostoucí ceny a klimatické problémy. V celosvětovém průzkumu společnosti Ipsos 71% respondentů uvedlo, že by se mělo zdržet vojenské intervence do konfliktu na Ukrajině. 70% současně vyjádřilo podporu státům vystaveným agresi. Jinými slovy, vojenská podpora Kijeva zdaleka není globální prioritou. 42 respondentů uvedlo, že je Ukrajina vůbec nezajímá. Nejvíce lidí s tímto názorem je v Indii, Maďarsku, Thajsku, kde tvoří většinu respondentů. Je charakteristické, že stejný názor má nejméně čtvrtina obyvatel Švédska a Nizozemska. Jiho Korejci patří také mezi největší masochisty. Podle agentury Ipsos je 72% z nich ochotno platit víc za benzín kvůli suverenitě Ukrajiny. Chile a Kolumbie jsou nejméně nakloněny pro ukrajinskému altruismu. Tam, kde rozhodně touží po nových sankcích proti Rusku, je to ve Spojeném království. A nejméně je chtějí v Turecku. Indie a Indonézie chtějí posílit diplomatické vztahy s Ruskem, Polsko je na to nejméně připraveno. Celkově průzkum Ipsosu potvrzuje již vícekrát zmíněné trendy. Zájem o Ukrajinu prudce klesá hned za hranicemi EU a USA. Značná část lidstva nepovažuje Ukrajinu za vůbec zajímavou a ti, kteří tamní dění sledují, nepovažují posílání zbraní do Kijeva za vůbec užitečnou věc. Je také zřejmá tendence snižovat počet těch, kteří jsou ochotni sponzorovat kijevský režim z vlastní peněženky. Inflace a rostoucí ceny pro lidstvo jsou mnohem větším problémem pro naprostou většinu světové populace. Nyní naskok zavítáme do Izraele a na pomoc si vememe Gainstone Institute. Proč Izraelci volili pravicové strany? Proč by mělo být překvapující to, že mnoho Izraelců volí kandidáty tvrdé linie, když Izraelci vidí, že Abbas platí rodinám teroristů, kteří vraždí a zraňují židy. A když Izraelci vidí Abáse a jeho společníky, jak podněcují k násilí proti ním, tak proč by se měl někdo divit tomu, že mnoho Izraelců hlasuje pro vládu, do které vkládají naděje, že je ochrání. Hlavním důvodem v zestupu krajině pravicových stran k moci v nedávných všeobecných volbách v Izraeli je to, že mnoho Izraelců je přesvědčeno, že Izrael nemá na palestinské straně žádného partnera pro mír. Přispívá to k rostoucímu pocitu znepokojení mezi Izraelci v důsledku palestinského násilí a terorismu, které v roce 2022 zaznamenalo výrazný vzestup. V Izraeli převládá názor, že palestinská samozpráva a její vůdce Mahmud Abbas nemají o mír zájem. Tento postoj není nepodložený a znepokojení Izraelců je oprávněné. 87-letý Abbás veřejně přiznal, že v roce 2008 odmítl šanci dohodnout se s Izraelem na dvoustátním řešení. Dohoda, kterou prosazoval tehdejší izraelský premiér Ehud Olmert by Abásovi poskytla téměř veškeré území, které palestinci požadovali na západním břehu Jordánu, v pásmu Gazy a ve východním Jeruzalémě. Rovněž Abásův předchůdce Jásir Arafat odmítl velkorysou nabídku, kterou dostal v roce 2000 od tehdejšího izraelského premiéra Ehuda Baraka – Izraelský návrh zahrnoval zřízení demilitarizovaného palestinského státu na přibližně 92% území západního břehu Jordánu a 100% území pásma Gazy a také prohlášení východního Jeruzaléma za hlavní město palestinského státu. On, tedy Arafat, nevyjednával v dobré víře, ve skutečnosti nevyjednával vůbec, řekl později Ehud Barak. Několik měsíců poté, co Arafat odmítl tuto nabídku na samitu v Camp Davidu, který se konal pod záštitou tehdejšího amerického prezidenta Billa Clintona, zahájili palestinci druhou intifádu, která zahrnovala vlnu sebevražedných atentátů a dalších teroristických útoků, při nich bylo zavražděno více než tisíc Izraelců a mnoho dalších jich bylo zraněno. Od této palestinské intifády začali Izraelci postupně ztrácet víru, že jsou palestinci schopni dodržovat podepsané závazky. Mnoho Izraelců se poté začalo posouvat v politice doprava. Tento trend zesílil poté, co se Izrael v roce 2005 úplně stáhl z pásma Gazy bez toho, že by od palestinců vyžadoval nějakou reciproční akci. Místo toho, aby palestinci tento izraelský krok uvítali, Reagovali s zesílením teroru proti Izraeli. Izraelci se úplně stáhli, když jsme na ně stříleli, říkali si palestinci. Skvělé, pojďme na ně střílet dál. Pásmo Gazy, kde žijí asi 2 miliony palestinců, se od té doby proměnilo ve velkou základnu Iránem podporovaných teroristických skupin, hlavně Hamásu a palestinského islámského džihádu. Naděje, že stažení z pásma Gazy přinese Izraeli mír a bezpečnost, byly obratem zmařeny. Sám Abbas udělal pro získání důvěry izraelské veřejnosti jen velmi málo. Ve skutečnosti dělal vše proto, aby Izraelce utvrdil v jejich přesvědčení, že palestinci nemají o mír s Izraelem zájem. Abásova pokračující glorifikace teroristů jeho programem peníze za zabití, štědře odměňující rodiny uvězněných a mrtvých teroristů, jeho zlomyslné podněcování nenávisti a snahy o izolaci Izraele na mezinárodní scéně, stejně jako jeho neschopnost zasáhnout proti terorismu v oblastech pod jeho kontrolou, to vše posílilo víru izraelské veřejnosti, že palestinci mají větší zájem o vraždění židů než o uzavření míru. Abásovi činy a jeho exemplární nečinnost v jiných případech jsou v přímém rozporu s mírovými dohodami z Osla uzavřenými mezi Izraelem a OOP v roce 1993. V minulém roce se Abásovi nepodařilo odzbrojit a zatknout stovky teroristů volně operujících v oblastech západního břehu pod kontrolou palestinské samozprávy. V důsledku toho teroristé zesílili své útoky proti izraelským vojákům a civilistům. Vraždění Židů je vážným a nebezpečným porušením mírového procesu. Mírové dohody z Osla článek 15 uvádějí, že palestinci mají učinit všechna nezbytná opatření, aby zabránili teroristickým činům, zločinům a nepřátelství. Místo toho se palestinská města jako Nábulus a Dženín, která jsou plně pod kontrolou abásových bezpečnostních sil, v posledním roce stala centry terorismu. Několik teroristických skupin operujících v těchto oblastech, včetně těch, které jsou přidruženy k abásovým brigádám mučedníkům Al-Aqsa a militantní skupině Ain al-Sud, tedy Lví doupě, Provádí téměř denně útoky na izraelské vojáky a civilisty. Teroristické skupiny se pod Abásovou vládou cítí tak bezpečně, že často pořádají polovojenská schromáždění v obou městech a také v uprchlických táborech a vesnicích na západním břehu Jordánu, kde mají Abásovi bezpečnostní služby prosazovat zákon a pořádek a mají bránit terorismu a nepřátelství vůči Izraelcům. Abbas svým bezpečnostním silám zatím nenařídil, aby skrtili teroristy potulující se v ulicích palestinských měst. Buď k tomu postrádá vůli, nebo se obává, že by se stal terčem vlastních lidí jako zráce a sionistický agent. Dokud teroristé nepředstavují přímou hrozbu pro vedení palestinské samozprávy, tak proti ním Abbas nepodnikne žádné kroky. Pokud se teroristé zaměřují pouze na židy, tak nad tím Abbas zavírá obě oči. Abbas v průběhu let opakovaně prokázal, že svým bezpečnostním složkám nařizuje použít sílu pouze tehdy, když ho palestinci kritizují za korupci nebo protestují proti represivní politice palestinské samozprávy. Vys například nedávný zásah proti politickým oponentům, novinářům a aktivistům za lidská práva. 11. ledna letošního roku Abbas znovu ukázal, že jeho nejvyšší prioritou zůstává potlačení jakékoliv formy domácí opozice spíše než zastavení byt jediného teroristy. K incidentu došlo během pokojného protestu v Nábulusu, kde stovky palestinců požadovali ukončení zadržování palestinských aktivistů ve soudu. Abásova policie rozehnala demonstranty slzným plynem a omračujícími granáty. Palestinská samozpráva také fyzicky napadla řadu novinářů a vyhrožovala jim, aby o této akci palestinských bezpečnostních složek neinformovali. Abbas mohl místo toho použít své bezpečnostní síly k zastavení ozbrojených teroristů jen o několik set metrů dál v historickém centru Nábulusu a v uprchlickém táboře Balata, kde téhož dne 11. ledna teroristé ostřelovali izraelské vojáky a vojenská stanoviště. Abásovi bezpečnostní síly neudělali vůbec nic, aby tyto teroristy zadrželi. V minulém roce Abás ukázal izraelské veřejnosti, že palestinci jsou odhodláni vést válku proti Izraeli na dvou frontách. Doma prostřednictvím terorismu a na mezinárodní scéně prostřednictvím Organizace spojených národů, Mezinárodního trestního soudu, Mezinárodního soudního dvora a dalších mezinárodních fór. Jak palestinský terorismus, tak diplomatická válka představují porušení závazků, které palestinci podepsali během mírového procesu. V dopise ze září 1993 izraelskému premiéru Jičaku Rabinovi uvedl Yasser Arafat, že všechny nevyřešené otázky týkající se trvalého statusu budou vyřešeny prostřednictvím jednání spíše než jednostrannými akcemi. Alan Baker, bývalý izraelský velvyslanec v Kanadě, který se podílel na vyjednávání a formulování mírových dohod z Osla, napsal: Tím, že palestinci požádali OSN, Mezinárodní trestní soud a mezinárodní organizace, aby je uznali a přijali jako plnoprávný členský stát a svým spojenectvím s teroristickou organizací Hamas, vědomně a záměrně obešli své smluvní závazky obsažené v mírových dohodách z Osla ve snaze ovlivnit hlavní body vyjednávání. Proč by mělo být překvapující to, že mnoho Izraelců volí kandidáty tvrdé linie, když Izraelci vidí, že Abás platí rodinám teroristů, kteří vraždí a zraňují Židy. A když Izraelci vidí Abáse a jeho společníky, jak podněcují k násilí proti nim, Haní Izrael a snaží se o stíhání jeho lídrů jako válečných zločinců u mezinárodních tribunálů, tak proč by se měl někdo divit tomu, že mnoho Izraelců hlasuje pro vládu, do které vkládají naděje, že je ochrání? Proč by měl izraelský volič věřit Abásovi, když vidí všechny ty ozbrojence a teroristy v oblastech, které Abás kontroluje? Pokud chtějí palestinci znovu získat důvěru izraelské veřejnosti, tak mohou začít tím, že prokáží, že to s uzavřením míru s Izraelem myslí vážně. Mohli by přestat porušovat dohody, které podepsali, a začít jednat jako míroví partneři, nikoli jako váleční protivníci. Mohli by ukončit svá nekonečná jednostranná opatření a snahy o delegimitizaci Izraele na mezinárodní scéně. Dokud se toto nestane, tak budou rozčarovaní Izraelci i nadále volit politiky, kteří ztratili v Palestince důvěru a naději, že by palestinští předáci mohli dostát svým závazkům. Autorem je Basam Tavil, arabský muslim žijící na Blízkém východě. Teď tu mám něco z novinek, něco mimořádně odpudivého. Troufám si tvrdit, že s civilizovanou společností to nemá nic společného. Jenže dá se říci, že dnešní spojené státy jsou civilizovanou společností. Titulek Kratší vězení za ledvinu V Massachusetts navrhují kontroverzní zákon. Nový návrh zákona v americkém státě Massachusetts si klade za cíl zlepšit situaci s nedostatkem vhodných orgánů v transplantační medicíně. Darovat orgány nebo kostní dřeň by tak mohli i vězni, kteří by tím získali zkrácení doby výkonu trestu. Dva zákonodárci z řad demokratů podali ve státě Massachusetts poměrně kontroverzní návrh zákona. Pokud by byl schválen, mohli by si odsouzení ve státních věznicích zkrátit délku výkonu trestu tím, že by darovali orgány nebo kostní dřeň. Návrh počítá i se spuštěním speciálního dárcovského programu v rámci celého systému nápravných zařízení, na který by dohlížel pětičlený výbor. Ten by také posuzoval způsobilost vězňů k potenciálnímu darování orgánů nebo kostní dřeně. Zároveň by určoval, které orgány nebo jaké množství kostní dřeně mohou odsouzení darovat. Dárcům z řad vězňů by byla zkrácena doba výkonu testu nejméně o 60, maximálně o 365 dnů. Judith Garciová, která návrh předložila společně s kolegou Carlosem Gonzálesem, tvrdí, že zákon by vězňům vrátil tělesnou autonomii tím, že budou moci darovat orgány a kostní dřeň. Federální úřad pro vězenství totiž odsouzeným dárcoství orgánů umožňuje ovšem pouze nejbližším rodinným příslušníkům. Na úrovni některých státních věznic, včetně těch v Massachusetts, to však možné není. V žádném státě pak není přípustné, aby orgány darovaly popravení vězni, a to ani tehdy, pokud byly registrovanými dárci. Skepse je na místě. Optimismus Garciové však nezdílí například Jesse White z organizace Prisons Legal Service of Massachusetts. Ve vyjádření pro tisk totiž uvedl, že lidé z neběložských komunit sice mají horší přístup k náhradním orgánům i kostní dřeni, ale pochybuje, že by to nový zákon vyřešil. Podle Vajta zde navíc hrozí, že vězni budou k dárcovství nějakým způsobem nuceni. A také vyjádřil obavy ohledně lékařské péče ve vězeních, jejíž úroveň není pro takto náročné zákroky potřebná. Jsme přesvědčeni, že řešení se musí zaměřit na základní strukturální problémy, včetně zbytečného věznění tolika lidí, kteří by mohli žít svobodně a bezpečně v našich komunitách, uzavřel své vyjádření k návrhu zákona Jesse White. Podle údajů organizace United Network for Organ Sharing v současné době ve Spojených státech čeká na transplantaci orgánů téměř 105 tisíc lidí. Ale nakonec proč ne? Když mohli s lidskými orgány v Kosovu kšeftovat zločinci z UČK pod vedením Hašima Tačiho, takto chráněnci USA, tak proč by s těmi lidskými orgány nemohli kšeftovat spojené státy jako stát? Vždyť je to přece skvělý kšeft. A na řadě je komentář Lubomíra Mana. Generálovo pokání za červenou knížku si odskáčeme my, neviní. A víte proč? Protože generál, který se už v průběhu několika dní stane naším prezidentem, se bude jo sakramensky starat o to, aby přesvědčil, že už vůbec, a to ani v nejmenším, není žádný komunista. Že jeho minulost předsedy základní organizace KSČ v armádě hluboko v zemi zakopaná a že z ní už jediný atom ani v půdě, ani v povětří nezbyl. Že on, generál, hledí na východ nikoli už s bývalou láskou k matičce Rusy, ale dnes už s čirou nenávistí k agresivní Putinově říši. Že pochopil a poznal, že pravda a spravedlnost nikdy nesídlila a ani dnes nesídlí v Kremlu, ale že světlem pochodně ze sochy svobody v Neworském přístavu osvícuje nejen Bílý dům a capitol, ale i Pentagon a Brusel, odkud se její světlo šíří dál, kam až jen oko dohlédne. Že svět je zkrátka jiný než byl, je též lepší než byl. A též on generál je jiný, než byl, a je též lepší než byl, a je za tu přeměnu osudu vděčen. A aby svou vděčnost dokázal, učiní generál možné a snad i nemožné, aby své nové víry hlásal ještě horlivěji, než je hlásá naše vláda, sněmovna a dokonce i než senát, ale hlavně, aby pak tyto své víry pomáhal uvádět v život a to znovu horlivěji a důsledněji, než budou činit zbory z hora jmenované. Generál a nyní už téměř prezident bude zkrátka razit cestu krystalicky čistému západnímu postoji naší republiky, postoji bez vytáček, otálení či planých diskuzí. Bude na nás nejabsolutnější spoleh, staneme se zkrátka ještě věrnějšími a ještě spolehlivějšími přáteli Washingtonu i Bruselu, než jsme teď, což se samozřejmě jeví jako zhola nemožné, Protože všechny limity v této věci byly už z naší strany překonány, ale Petr Pavel je voják, který je zvyklý uvádět i zázraky v život. Takže očekávejme kladný výsledek i zde. Což vše v souhrnu jsou záměry, se kterými se generál ve svém nastávajícím prezidentském období obrátí nejen k těm, kteří ho volili, ale i k těm, kteří ho nevolili a zvláště pak k těm, kteří ho nevolili z důvodu jeho komunistické minulosti. Jako to například učinil i Michal Kocáp a takto svoji nevolbu před druhým kolem prezidentské volby pro český rozhlas zdůvodnil. Až když se chtějí, myšlení generál Pavel i někdejší premiér Babiš, to je poznámka Lubomí Mana, s prominutím vydápat na post prezidenta republiky, tak se distancují a omluví, ano, omluvili se už dřív, protože se pohybovali na lukrativních pozicích demokratického režimu, který vyžadoval nějakou poloomluvu. Ale omlouvám-li se v souvislosti s tím, že chci získat další lukrativní post v řadě polukrativních postech v bývalém socialismu, je ještě něco jiného. Je to plivnutí do tváře všem obětem komunistického režimu když někdo, kdo byl členem té organizace, se dnes chce stát prezidentem a nám je to jedno. Odhlédneme-li od faktu, že Kocábův posto je ovlivněn faktem, že on sám už v roce 2021 uvažoval o své účasti v příštím klání o prezidentský úřad a ještě v červenci minulého roku sdělil seznamu zprávy, že se o své případné kandidatuře rozhodne na poslední chvíli. Nakonec se tedy rozhodl nekandidovat ale hoškod ze skutečnosti, že on ne, ale dva bývalí komunisté ano, ho na jazyku svrbět nepřestala. A jako jistá výstéha zůstal možná tento paradox svého druhu tečet i v hlavě generála Pavla, který si velmi dobře uvědomuje, že právě z tábora nejskalnějších pro západních jestřábů a rusofobů hrozí jeho kariéře pro jeho někdejší členství v KSČ nejvážnější nebezpečí a že tudíž nám, občanům, hrozí, že ohrožený bude konat zázraky přičinlivosti, aby dokonce i toho kocába přesvědčil, že ostřejší brusič na protivládní síly a kritiky politiky Washingtonu a Bruselu, než je on, ve republice nebyl a není. A to bude právě to, co si budeme muset, jak už bylo v titulku naznačeno, odtrpět. Protože už teď je toho nad hlavu neúrekom. Nepříliš často používám server proti proud. Dnes tak ale učiním. V protiproudu Petr Hájek píše Koncentrák 2023 Proč generál nechce vojenskou přehlídku? Kaplani to sami nezvládnou. Trdelník nového sovětského poradce Soudržky všech pohlaví věří z nesmrtelnost. Jen do Stalingradu číslo dvě klima, mráz a čas naší přípravy. To byl jako vždy dlouhý titulek v protiproudu. Petr Hájek má uprostřed zdánlivé totální zkázy nečekaně rozvernou náladu, protože si, paradoxně, vzpomněl na vyprávění svého otce z doby, kdy ho Němci věznili v koncentráku při jejich prvním pokusu o sjednocení Evropy a dobytí Ruska tak americký generál na Pražském hradě prý nechce při inauguraci uspořádat vojenskou přehlídku. Ale za to prý nevylučuje, že na ní přijedou někteří státníci ze zahraničí. Že by ten nejlépe placený tragický komik na světě, který natáčí svá propagandistická videa údajně z Kieva, ačkoliv je už prokázáno, že proto má vytvořené si hluboko utajené studio, přičemž za ním pouze promítají kulisy. Jenže ten je tak trochu jako švédská kysličníkově uhličitá Gréta. Je nebezpečí, že sprostě vynadá svým sponzorům, že ho pořád platí málo. Nemluvě o tom, že soudržka Pavel, pohlaví pokrokově nerozlišují. už nemá žádné další tanky, které by mu předal. Gripeny zatím elektronický stříček Joe poslat nedovoluje. A muže z milionu přesídlivších Ukrajinců by mohl herec vyděsit, že si je odveze sebou do mlínku na maso. Nebo ta paní zprávkyně čínské provincie Tchajvan, která drtivě prošvihla své poslední volby. Její válečnickou retoriku proti centrální vládě v Pekingu Tajvanci většinou odmítli a tak si dal Washington opravnou zkoušku v České republice. A když to vyšlo, Hned si Pavel se soudržkou Koa Eng Boon zatelefonovali, aby se podělili o zkušenosti, jak zmáknout část pitomilého občanstva a upravit systém tak, aby příště vyhrála klasicky 58 ku 41 drobné se mohou lišit podle schopností místních ajťáků. Jenže ta, stejně jako šmírácký kievský komik, bohužel nesmí opustit zemi, aby byli k dispozici pro aktuální rozkazy elektronického stříčka Joea. Tak asi dorazí jen pár zastupujících řížských protektorů z okolních provincií. Kaplani to nezvládnou. Je to prostě potíž. Přehlídka se podle neověřených informací nekoná proto, že generálové a plukovníci už od převratu do čista zapomněli pochodovat. A jiné muže a ženy česká armáda prakticky nemá. Ti, co zbývají, totiž pod velením Wehrmachtu střeží naše hranice v Pobaltí nebo na Slovensku, kde zase naopak velí zbytkům kolegů z operetních zborů čaputovských invazních jednotek prchlých z Afghánistánu. Ještě sice zbývá pár dalších, ale ti jsou zcela nepoužitelní, protože tonouce v hluboké depresi zneužívají služeb armádních psychiatrů a kaplanů, ti ovšem pochodovat neumějí vůbec. To vše pod průhlednou záminkou. Díze Čechišen simlantn, vys v blázinci. Se totiž právem obávají, že jim flanelový generál skrze zastupující řížskou protektorátní vládu sebere i poslední funkční letiště nedaleko Pilzen, aby je předal centrální vládě v Berlíně. Jde prý totiž o optimální prostor na německé skláce Bement und Meren pro stavbu megafaktory, k výrobě tuškových baterií do osobáků, nákladňáků, letadel a brzy i tanků které ovšem už nemají, tedy deprese na druhou. A to se ještě šíří zvěsti, že fialovci skrze soudržku ministrní války afroameričanovou jim brzy odešlou na Ukrajinu nejen osobní zbraně, ale co horšího i žolt. No a protože pětikolka je zatím akce neschopná, takže neumí rychle dotáhnout formální schválení zákonů, které umožní výběrovou, jako třeba výběrové máslo, nebo úplně standardní mobilizaci, a stádo zhulených mileniálů stejně za týden nepochopí, co jsou to pořadovky, rozhodl generál, že přehlídka se odkládá až na jeho příští inauguraci. Je to odvážné, v pravdě chlapské rozhodnutí. Není totiž vůbec jisté, že za pět let ještě vůbec někdo k odvodu zbude. I proto Petrova vláda pod Pavlovým velením intenzivně pracuje na posunutí věku odchodu do důchodu. Bude tak možné povolat do mlínku na maso i starce a tím současně ušetřit na penzích i vyřešit kvadraturu kruhu důchodové reformy. Dvě mouchy jednou ranou. Ale třeba to už ani nebude nutné. Není totiž vůbec jisté, jestli zde v té době ještě nějaká US okupační zóna s kódovým označením ČR bude existovat. Dezinformace. Nemusí to být vůbec daleko. Americkou ambasádu v Praze totiž právě obsadil nový Pavlův poradce, vys sovětští poradci po sametové revoluci 1948. A prošel se po dobitém městě, ocenil rumunské trdelníky jako skvělou českou pochoutku a vůbec celkově pookřál. Uprchl totiž na poslední chvíli ze své babylonské vlasti před nevýdanými přívaly sněhu a mrazu, které ochromily tu nejvíce pokrokovou část spojených států – východ. Což je ovšem typická kremalská dezinformace, protože pokrokový je přece jenom západ a východ už vlastně ani neexistuje. V aktualizovaném bruselském vydání Oxfordského slovníku bude podle nepotvrzených informací nahrazen značkou PP Putinova propast, neplésci se značkou PP protiprout. Ale ten už mezi tím na doporučení soudržky Jourové dost možná zlikvidují, respektive politicky korektně řečeno omezí, samozřejmě pro jeho vlastní dobro. Zaměstnanci zaměstnanců. Takže v novořeči jinak. Jedno ze dvou pobřeží USA, to u Atlantického oceánu, zasáhl Putinův útok v podobě sněhu a mrazů, které zde naměřili naposledy v polovině 19. století. Že ten pes má ale dlouhý život. Něco podobného se právě událo i kousek od nás. Na Slovensku museli kvůli sněhovým přívalům až dvoumetrové závěje uzavřít i lyžařská střediska v Tatrách, nad nimiž se začíná Ficovsky docela hezky blízkat, o lidovém hromobytí nemluvě. Možná to dorazí i k nám. Ten mraz a sníh. O lidi nejde. Zásobníky s plynem máme prý pořád ještě plné, protože kromě vlády a poslanců už skoro nikdo nemá na to, aby si normálně zatopil. Líto je mi ale soudažek žen i mužů z meteorologického oddělení propagandistické centrály České televize jak mají do nekonečna prakticky při každé předpovědi omílat, že za to může to zlořečené globální oteplování, za které samozřejmě může PP. Vždyť za chvíli skončí ve stejné depresi jako vojáci. A oni to jsou samozřejmě vojáci ve stejné válce proti naší donedávna tak úspěšné civilizaci jako zaměstnavatelé jejich zaměstnavatelů. Zamrzání to jen my ve zločiném, protože stále ještě svobodné médiu, můžeme potěuchle připomínat takové dávno překonané vědecké pravdy, jako že počasí a klima spolu vůbec nesouvisejí. A že dokonce i fakt, že v Antarktidě neubylo, jak tvrdí oteplovači, 0,00005% ledu, ale že naopak tam led přibývá, nevypovídá o klimatu vůbec nic. I když tím, jako odpůrci politické báje o klimatické změně, vlastně mluvíme sami proti sobě. Můžeme si to dovolit, protože jsme svobodní a přinášíme lidem informace, nikoli propagandu. A můžeme si dovolit se jim především smát, i když jde o smích mrzivý. Takový, o němž pravil jeden z našich předchozích zastupujících říčských protektorů, který si také myslel, že po dobytí Ruska ovládnou svět, že Češi jsou smějící se bestie. Ostatně neskončil zrovna dobře. Lze říci, že mu v jednu chvíli zamrzl smích na rtech. Navždy. A pak po Stalingradu, Jehož 80. výročí jsme si někteří před pár dny připomněli spolu s Vladimírem Putinem a pozůstalými po 24 milionech obětí, které i nám přinesly nakonec osvobození. Zamrzl nich i ostatním nadlidem. Těm, kteří spolu s místními kolaboranty, a že jich bylo, věřili, že snadno zlikvidují všechnu tu slovanskou chamrať. Koncentrát kolaboranti byli, jsou a budou. Jako ten generál, který za účasti nového amerického ambasadora poradce za pár dnů obsadí Pražský hrad. Možná i vyhlédne z okna, z něhož pod dobytí hradu vyhlédl i vůdce. Vláli pod ním hadry s hákovými kříži, jako teď vlají vstříc generálovi hadry modré se žlutými hvězdami, které také co si připomínají, ač mají o jeden vrcholek méně než za vůdce. Ten měl knír sice černý, ale právě tak jako generál věřil, že jeho sjednocená Evropa zde bude nejméně tisíc let. Poroučil se do pekla za pár desítek měsíců. Všechno už tu bylo. Se vším jsme si nakonec poradili. Při posledním pokusu o naši národní likvidaci, transport do stepí Kazachstánu rozlehlých jako Evropa. Především díky strašlivým obětem našich slovanských příbuzných, kteří nás nakonec osvobodili. Protože naši spojenci ze západu, to slovo se smí, nás naopak nechali Němcům na svačinu. Všechno už tu bylo. A zkušenost praví, že zoufat se nevyplácí. Smát se jim mrazivě? Určitě ano. Ale především se připravovat na chvíli, kdy se kivadlo vydá na cestu zpět. Čím výše ho nyní vytáhnou, tím rychleji pak poputuje v opačném směru. Táta mi vyprávěl, co pro ně v koncentráku byl tam odvlečen s českými studenty po Opletalovi, znamenalo vítězství u Stalingradu. Jak se hned i někteří malověrní spamatovali z dusivé beznaděje a začali se připravovat na odboj, pokud se z toho předpeklí dostanou. Mnozí to nepřežili. Mnohé však nakonec museli pustit a ti se hned doma, včetně mého otce, zapojili do odboje. Svět je pořád stejný, jen kulisy koncentráků se mění, ale každý nás nakonec povolí. Tak vyčkejme na náš Stalingrad. Připraveni. Pomalu se blíží závěr našeho pořadu. Před námi je poslední příspěvek včera jsem si otevřel internet a vyskočili na mě seznam zprávy. Ten jediný portál, který nikdy nelže a nepřekrucuje. A proto jsem se zcela pravdivě dozvěděl něco o tom, jak vládní zmocněnec pro média a dezinformace Michal Klíma v rozhovoru pro seznam zprávy popisuje, kam mají putovat stovky milionů, nebo proč chce zavést nový trestný čin šíření dezinformací. A že je to opravdu výživné čtení, na to vemte jet. Říkal jsem si, že to patřičně okomentuji, ale jako již několikrát Jindřich Kulhavý mě předešel, čímž to pádem mi ušetřil práci. Tak tady je jeho komentář. Ministerstvo vnitra varuje a utrácí. Číst informace vypouštěné seznamem je něco podobného, jako sledovat například Pekarovou Adamovou v televizních diskuzích. Člověk musí vypnout mozkové buňky, aby nepřemýšlel, kde se bere taková koncentrace hlouposti, arogance a nabubřelosti. Naštěstí televizi lze buď úplně vypnout, nebo ji aspoň přepnout například na nějaký sport. Ani seznam číst nemusíte, nicméně přelétnout ho občas není na škodu. Zjistíte, kdo z pseudohvězd naší kulturní scény leží někde u moře, nakouknete na sportovní aktuality a ono vám to nedá, prostě zaregistrujete výplody novinářů a redaktorů s na první pohled profesionálním přístupem, abyste v zápětí pochopili, že jsou zmanipulovaní a pod tlakem. Budu k vám nyní upřímný. Každý průměrně inteligentní autor článků může napsat celku zajímavý text. Je jen na něm, pod jakým úhlem se na popisovanou tematiku dívá a jaký vnímá. Nebo záleží na tom, kdo ho platí. Kdybych byl prodejný a byli by mi cizí morálka a čest, dávno bych přijal nabídku ke spolupráci s nějakým plátkem. Za peníze a na objednávku bych mohl vynášet do nebes politiky, ekonomickou situaci, převzal bych vylhané informace o Ukrajině a plival na Rusko. Věřte tomu, že by šlo o články úderné a přesvědčivé. Obcházel bych zrcadlo, protože bych se nechtěl ani vidět, ale časem bych možná byl pro část politického a mediálního spektra zajímavý a populární a snad i protežovaný, jenže na tom břehu je placených prostitutů skutečně mnoho, přidejme k ním i ty ideologicky správně uvědomělé a zjistíte, že je tam fakt narváno. Navíc prodejní nejsem, navíc psaní může být i pouhým koníčkem, byť riskantním, a k němu je třeba usilovně pracovat, aby bylo co jíst. Proti prodejným novinářům stojí ti s názory, které politické reprezentaci překáží nejde jen o kritiky přístupu vlád, ale i o nespokojené s celkovým vývojem společnosti. Je v celku logické, že většinou jde o starší generaci. Ta mladá prošla drezůrou na školách prošpikovaných různými programy, za kterými najdeme například politickou neziskovou organizaci Člověk v tísni. Ta na lidi v problémech myslí jen o krajově, za to v převýchově mládeže je skutečně aktivní. Přesto se i mezi mladými lidmi najdou přemýšliví, pro které je vnímání reality důležitější než rebelie za každou cenu proti rodičům a dospělým. Tyto mladé, schopné lidi nenajdete přilepené k vozovce vteřinovým lepidlem, neprosazují za každou cenu cyklostezky, netěší se na euro, přestože je zřejmé, jak je to průšvih. Nemají potřebu být euroobčany a většinou si nehrají na vzdělané, ale jsou buď skutečně pilní, nebo se prostě dokážou dívat na svět reálným pohledem. U starších je to jiné. Někdo vyrostl při sledování televize, jiní cestovali, sportovali, pracovali v různém prostředí. To vše má dopad na lidské uvažování a samozřejmě se u každého jednotlivce liší. Více věcí lidi rozděluje, než spojuje. Jak už víme, je to záměr. Názorová pestorbarvnost není na škodu, pokud nepřechází v ideologickou zaslepenost. Neochota přijmout i méně představitelnou realitu je prostě důvodem k neschopnosti se včas bránit totálním nesmyslům, které na nás připravují elity zneužívající právě tu nejednotnost. Vraťme se k článku na seznamu. Ministerstvo vnitra zjistilo, že velká skupina nespokojených českých občanů ohrožuje demokracii v České republice. Dokonce se bojí možných fyzických ataků vůči vlastním soudruhům. A aby tomu dokázalo zabránit, investuje stát mnoho desítek milionů do různých organizací, které budou mít za úkol vyhledávat ty, kteří nespokojené občany nějakým způsobem k té nespokojenosti vybízí. Tedy ministerstvo má dojem, že tomu tak je. Jak si mu nedochází, že důvodům k projevům vzdoru je mnohem více, než si tamní nabubřelí státní úředníci připouští. Zvláště, když na sociálních sítích proběhlo video, ve kterém náčelník Rakušan pěl chválu na premiéra Fialu v takové míře, že si divák musel myslet, co si obožství tohoto politického diletanta. Soupis příjemců jedářských peněz je opravdu reprezentativní. Opět v něm najdete člověka v tísni, z jednotlivců jistě Boba Kartouse a mnoho dalších, kteří by za svou činnost po druhé světové válce zametali ulice s páskou na ruce. Na definitivní národní rozpočet se tak přisají stovky lehkoživků placených za analyzování nepřátelských webů a za udavačství. Připomíná mi to jedny ze složek STB, vše ostatní už dokončí speciální oddíl vzniklý pro potírání svobody slova a proti šíření státem neschválených informací. A samozřejmě justice, pracující v režii pěti koalice. Arogance moci, projevující se stále častěji ústy médií a mluvčích souběžně, vyhlašuje informace odlišující se od mediálních a vládních manipulací za dezinformace a konspirační teorie, zároveň po uplynutí určité doby, většinou nepříliš dlouhé, přichází s tím samým, co ještě nedávno negovala, ovšem jako s vlastním objevem. A samozřejmě to podává po svém, bez ochoty přiznat, že pravdu měl dříve někdo jiný. Přesto se stále dokola opakuje stejný způsob. Lži, manipulace, postupné procitání a zametání pod koberec. Nejjednodušším způsobem, jak předejít trapasům a nepokojům, je rozprášit jakoukoliv názorovou opozici, pozavírat ty nejaktivnější a dál pokračovat ve vlastní cestě vedoucí k naprosté destrukci státu. Zní to hrozně, ale takto formulovali komunisté, jen s tím rozdílem, že po nich zůstala hospodářsky v celku solidně udržovaná země, jde tedy o návrat do doby temna. No a my dezoláti opět přejdeme do ilegality. Ti odvážní se vrátí k samizdatům, bajkám a alegoriím, možná dojde na motáky z vězení. Dobře už bylo. Jsme ve válce. Nikoli s Ruskem, ale s vlastními žlutomodrými diktátory. V té skutečné, díky nim, možná už brzy také. Skončil poslední příspěvek, což značí, že jsme dnes doputovali na samý závěr hodiny, kterou má studio Kalich vyhrazenou pro brouzdání se internetovým mediálním prostorem. Ale nemusíte smutnit, není všem dnům konec. Studio Kalich bude nadále šmejdit v mediálním prostoru a opět přinese něco, co se v něm objevilo. Teď už mi zbývá říci ono známé, od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí ovšem bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.